Čus, já jsem zpátky s novým videem a jak jsem vám minule sliboval, tak pro dnešek jsem si připravil tady jedno takový video z archivu. Bude to 10 nejlepších trailů, v podstatě bych řekl 10 nejlepších trailů, který jste mohli vidět v mých předchozích YouTube videích. Je to takový mix, je tam něco z bikeparku, je tam nějaký i enduro, jsou tam samozřejmě i nějaký dirtový skoky, takže něco na hardtailu, je to takový zajímavý mix. A začneme hnedka rovnou prvním trailem, který je ve španělském bikeparku La Fenasosa. Tenhle ten bikepark stavěl vlastně Nico Wink, nebo se na něm podílel, takže opravdu to stojí za to. A tenhle ten trail, který jsem si vybral, se jmenuje Supercross. A je to vlastně v rámci veřejných trailů, které jsou otevřený v tom bikeparku, vlastně největší skákací trail. Takže tohle to rozhodně stojí za to navštívit a je to první trail tady z té top desítky. OK, a jdem na to. Asi nejlepší trať v celém bikeparku tady. Už docela velký skoky, různý. A mimochodem teď tady jedu za Ondrou Šlézem, který je tady teďka taky. Yeah! Není to jako úplně dlouhá trať, ale minimálně v Čechách bych řekl, že nic moc takový dlouho nemáme. Vidíte, že od minula už jsem se konečně zbavil té sádry na zápěstí, takže ta rekonvalescence pokračuje. Zatím to vypadá docela dobře, samozřejmě to byla docela velká záležitost, dvě operace a všechno možný k tomu. Pokud nevíte, o čem mluvím, tak se podívejte na minulý video. Takže to jenom tak rychle k tomu a rovnou pokračujeme ve výběru těch trailů. A jako dvojku jsem si vybral něco, co je mýmu srdci hodně blízký, a je to slopestyleová trať v bikeparku Kálnica, na který se samozřejmě taky jezdí závody FMB, a na výstavbě téhle trati jsem se podílel kdysi tady na YouTube, o tom byly myslím, že 3 videa. Takže pokud jste tohle třeba neviděli, tak se můžete kouknout. Samozřejmě většina těch trailů, který jsem vybral, tak jsou spíš skákací, už z toho, co já rád jezdím, tak je to jasný. A nebude to jinak i u toho dalšího, který jsem vybral, takže teďka ze Slovenska až na druhou stranu světa, na Nový Zéland, Queenstown, Bikepark Skyline, který mě celkově hodně oslovil a hodně bavil. A pro tohle video jsem vybral vlastně největší skákací trail, který je tam v rámci toho bikeparku, který se jmenuje Hak je. Takže to je osmička v mém výběru. OK, tak rovnou z Bostra
jdem na ty největší skoky, co tady jsou. A tenhle trail se jmenuje Hakje. A uvidíte, že jsou to fakt docela velký skoky, ale jsou to samý lavice, takže je to docela bezpečný. A rozhodně není problém tady ty skoky přelítávat. Suicide! Yeah. Oh. Oh. Oh my god. Teď se vrátíme zase k nám do Čech, na mnou hodně oblíbené místo, kde jsem točil několik videí a skoky, které mám strašně rád. Nic jiného než Vápenka, která je někde na pomezí takových těch dirtových a trailsových skoků, skoky, které se ještě dají trikovat, ale přitom jsou hodně nakoplí, suprově našejpovaný a samozřejmě ta bílá hlína jim dodává ještě něco navíc, takže to je sedmička v mém výběru, Vápenka. Dále, dále. Taková výjimka v tomhle tom seznamu bude další trail, který je z Rychlebských stezek, lokalita, která je hodně zajímavá, taková malá Kanada. A mě samozřejmě občas baví jezdit takový ty hodně technické věci, kameny a takový do trialova věci, kde mám samozřejmě svoje kořeny. Z Rychlebek jsem vybral trail Jestřáb, který mě hodně baví tím, že vlastně kombinuje všechno, co je na tom endurovém ježdění hezký. Jsou tam velký kameny, jsou tam nějaký lávky, jsou tam flow, takový sekce, které jsou docela rychlý, zároveň pár takových kratších výjezdů, takže je to taková pěkná kombinace, takže na šestém místě Jestřáb a Rychlebský stezky. Takže Jestřáb. Jak dělá Jestřáb? Krak! Jo, to bylo víc jako Jestřáb. Ty kráso! To mě trošku překvapilo. Tak tady něco do trialová. Hoši! Ach, brá skoro kolize. Ty úzký lávečky, to zavání Kanadou úplně. Takzvaně severní pobřeží, neboli North Shore. A pokračujeme. Druhá část je Střába. Tenhle ten trail je navíc docela dlouhý, takže tady si ty srandy člověk užije fakt hodně. Dobrý předěláček. Tohle musím říct, že je super, že na takovémhle technickém trailu je i trošku té rychlosti a toho flowu. Tomu určitě přidává ještě. Ty kráso, tak ty jsi byl třeba milimetr od kraje. Pomalu se blížíme na konec toho Jestřába. Pak tenhle ten trail super nabízí úplně všechno. Techniku, nějaký rychlejší úseky, i nějaký výšlap. Jako fakt výživný.
Hoši, to bylo dobré. Teď se vrátíme ještě jednou na Nový Zéland a zase zpátky do Queenstownu. A jedno místo, které bych v tomhle tom výběru určitě nechtěl vynechat, jsou známí trailsy na Gorge Road. Opravdu spot, který navštěvují lidi z celého světa, hodně to stojí za to, já jsem měl možnost tam několikrát jezdit, takže dáme si teďka aspoň dvě jízdy z Gorge Road, protože to má určitě zasloužené místo v tomhle tom výběru. Už jednou jsme v Kálnici byli, samozřejmě na slopestyleový trati, ale bikepark Kálnica je především o ježdění na velkém kole a o těch jejich skákacích trailech, kterých je tam spoustu. Loni tam otevřeli úplně nový trail SPDH, který musím říct, že mě hodně bavil, asi nejvíc ze všech trailů. Je s velkýma skokama, ale docela technický, takový rozmanitý. Takže na čtvrtém místě v dnešním výběru teda SPDH Skálnice. Tak jo, pojďme do toho. První tráť SPDH, velký skoky. Pojďme to otevřít trošku ve stylu. Samozřejmě, tady to je jedna z těch větších tratí. První skok, yes. Druhej, dobře. Tak, tady taková ta sekce na srovnání trošku. Shark fin, tady bychom to mohli flipnout. Yes. Jo, OK. Haha. Tak jo, tohle to je dobrý. Tak, pokračujeme dál rovnou. Nebudem to zdržovat. Jdeme do té druhé půlky. Harry Quarter. Ten mám na druhou stranu, tak to je trošku vždycky boj s tím. Tak, krátký dropík. Tenhle ten skok, ten je těžký docela. Yes! No tak, jako otvíračka, myslím docela dobrý. A už jenom hlavičky. Jaký transfer, wah! A jsme dole. Džiu! Jsme na pomyslných stupních vítězů a pro mě na třetím místě v tomhle tom výběru se umístil whistlerský Dirt Merchant. Samozřejmě Whistler Bike Park, totální meka všech freeriderů a Dirt Merchant jeden z nejlepších trailů v celém bike parku, takže Dirt Merchant třetí místo, jdem se na to mrknout. Tak jo, teď jdu za Lukasem, Dirt Merchant. Yes. Tohle se prostě neomrzí. Velký skoky. Má to super flow. Tohle je už fakt hodně velký skok. No hand. Ah. Hipy na všechny strany. Hlavně fakt velký odrazy. To u nás moc není, když už náhodou je... Když už náhodou je nějaký jump trail, tak všechny mají většinou malý odrazy. Ale tady je to veliký. A teď se právě dostáváme na tu část, která je jako pro line právě teď. Takže spodní Dirt Merchant. Wow, tady je to fakt bomba.
teď na rovný drop a zatím je hodně známý hip, na který tady všichni jezdí. Lítají se tady brutální vejšky. Tady je další velký skok. Tohle je sen, to je fakt bomba. Obrovský skok. Lukas Suicide, já taky. A ještě závěrečná část. Už nemůžu. Tady je takový mostek, dá se to gapnout. Těsně. Druhý místo v dnešním výběru jedny z největších dirtových skoků na světě, Backwoods Jam. Takže zůstáváme v Kanadě, Coast Gravity Park a tyhle skoky Backwoods Jam. Jedny, jak jsem říkal, z největších dirtů na světě, zároveň mají skvělou flow, nemusí se tam nikde šlapat, všechno to suprově vychází a opravdu jedny z nejlepších skoků, který jsem kdy mohl jezdit. A i když se tam člověk jen tak vozí, tak to opravdu stojí za to. Tou velikostí se to dá srovnat asi jedině s nějakýma tratěma Crankworks, takže je to opravdu velký a za mě teda dvojka v dnešním výběru. Na závěr dnešního výběru nebylo to pro mě úplně těžký vybrat, ale vím, že jsem trošku zaujatý asi v tomhle tom trail, na kterým jsem samozřejmě nechal spoustu práce i já, a není to nic jiného než Dirtzilla Bike Parku Kopřivná. Loni samozřejmě jsme tenhle ten trail stavěli, mám tady v něm celou sérii vlastně videí na YouTube, takže pokud náhodou vás tohle z toho minulo, tak si můžete tuhle stavbu připomenout. Samozřejmě bikeparková sezóna se pomalu blíží, takže v podstatě všechny z těch trailů budou brzo zase k ježdění otevřený, takže to je závěr dnešního videa. Bike Park Kopřivná Trail Dirtzilla. Jedem. Tady tejblíka, yes. A Rixo třeba. Manuálek. A 3.6, pojďme. A yes. No jo. Yes. Tak jo, to bylo dnešní video z archivů. Bylo to v podstatě takových 10 trailů, který bych si teďka úplně nejradši zajezdil, kdybych mohl. Samozřejmě ještě chvíli s tou rukou budu mimo hru, ale budu se snažit vrátit se co nejdřív, abych si to ježdění zase mohl užívat. Takže doufám, že vás to bavilo, doufám, že vás to trošku namotivovalo na blížící se bajkovou sezónu a já se s vámi budu těšit zase příště na viděnou. Mějte se pěkně a čus!